Vážení diváci, přeji vám dobrý večer. Dnes máme neděli 29. července a já vás vítám u pravidelného losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Sportka, první tah. Dva. 25. 24. 10. 49. 46. A dodatkové číslo 28. Ve druhém tahu losujeme tato čísla. 33. 27, 40, 11, 30, 47 a dodatkové číslo 17. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 9, 2, 7, 8, 0 a 0. Dnes byla tažena tato čísla Sportka, první tah. 2, 10, 24, 25, 46, 49 a dodatkové číslo 28. Sportka, druhý tah. 11, 27, 30, 33, 40, 47 a dodatkové číslo 17. Hra šance 927, 800. Nyní se můžeme podívat na tabulku předpokládaných výher. Druhé pořadí obou tahů Sportky nám hlásí pěkné výhry. A my se, vážení diváci, rozloučíme pohledem na Super Jackpot Sportky. Příště budeme hrát o částku ve výši 38 milionů 300 tisíc korun. Přeji vám příjemný zbytek dnešního večera a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.